Valerie. Teď si dovolíme Valerii dát. Musíš stávat? Valerie, jestli můžeš taštičku, ti prohodíme ještě. Já bych si vrátil zpátky. Tady, kteří chyběli, a tak prohodíme ještě taštičku, aby jsme udělali něco na stejně, jak asi nás zapomněli. No to je popa. Nebo neklíže. To je popa. To jsem se dozvěděl předevčírem, co to je. Neklíže nebo popa. Neklíže. Nejen u nás se dělají chyby. Já jenom na bejti, tak jak to. Už se to poštěstí. Na 8. místě Zdeněk Pikoučku. Popravdě trošku tam pomohli závodě těch dětských. Příští rok jdu se Zdendu. 7. místo. Jirka Bajeru. Je pravda, že na konci sezóny je pravda, že pak na konci limitovalo to zranění, takže myslím si, že těch bodů by dal ještě víc. 6. místo. Martin Poláku. Já se kuchyni, kdyby někdo se chtěl ještě najíst, tak je poslední možnost. Nebo chuť? Chuť bude, ale hlad ne. Tak, takže 5. místo. Jirka Šepku. Nádherně určilo. Stříhali nově. Ty body, když vidíte, tak jako opravdu to roste. Tady jste to vystráte do nástupu proti Martinovi, ale Dvojný je, si ho prosím tě. 4. místo, teď to bude opravdu jenom jednotlivě. Pavel Kouda. Pavle, nestyď se. Ty se, že ukáž se nám, ne? 740 bodů. Máš bramboru a se jí nestaneš. Tak, jdeme dalšího. 3. místo. Měla by zaznít nějaká bronzová medaile, ale bohužel 3. místo. Michal Poláku. Bohužel tady není, je první, ale... A blížíme se do závěru. Kdo vyhrál, kdo je druhý. Dáme tam 2. místo. To ne, To je detektivka. To tam? No rychle, to je to. Jsi si jistý? Ano, je to tam. No to je z toho. A to tady. Vojta Vaníčku. Koukej ho jezdu, on si pro tebe jde sám. Tak. Jo, kdybyste to neznával, to je první. No. Já poprosím o chvilku napětí. Do tomu pěra. Do asu. Tak. Tak dík. No a to s tou končil. Takže zvedu poprosíme přímo sentenci pro vás. Poněvadž. Jendovi, ještě to vrať, kousek, vrať to. Udělej koťáka a řekni, že to nečeká. Zkus to.
samozřejmě v rámci toho, že týmu nejsou týmu nejsou samozřejmě jenom muži, ale jsou tady i ženy, takže my jsme se rozhodli, že ten další pohár, který máme tady připravený samozřejmě taky vyzval tamhle Val. A Val jako nejlepší ženská, která za nás jela, tak ta má, ale bohužel méně. Vojto! Štíkej! Myslím si, že bude o co bojovat, nehledě na to, že tohle, ty poháry jsou vlastně jakýmsi výsledkem toho, že sponzor, který chce jít na náš altán, tak byl rád, že bychom jeho poháry prezentovali nějakým způsobem a nabízí vlastně na příští roky jakýsi putový, kde budou naše jména, jak za každý ročník, ten tam rozhodně bude být jako první. Tak jo, z mé strany je to všechno, já si ještě pak dovolím možná po nějaký straně tady, co teďka budeme, si dovolím pustit ještě pak jednu krátkou prezentaci, takovou srandu, jestli chcete hned, můžeme pustit hned. Já bych ještě vstoupil do programu a pozval bych se Nikuera, zakladatel týmu. A navíc molaře letošní sezóny, já se mu zatím pomlouvám, sorry, závod nový sezóny. Mám takový malý dárek. Já bych vás třeba varoval takový dopadeček, který jde s Vojtou na výšku. Normální trénink, jo. Když jsem měl... Mu potvrdíme, že to taky už jsem s ním, jo. Byl dvakrát, poprvé My jsme tady připravili takovou vzpomínku na celý rok vlastně, aby nejenom teďka teda přes tu zimu, jako když se moc jezdit, ale i potom až bude moci jezdit, tak takový kalendáříček. Je to taková